Příbrami fotbal nikdy nespí. A to ani po sezóně, kdy mají hráči osobní volno. V prostorách města Příbrami se odehrála jedna úžasná akce. Dělo se tady to, že se udála výjimečná sezona nejen pro náš klub, ale pro naši akademii zejména. My jsme se rozhodli předat ocenění a úspěchy našim dorostencům a juniorky právě tady na půdě města, protože to není úspěch jen první FK Příbram. To, že Doros vyhrál dorostenecký titul, porazil v československém finále mistra Slovenska 2-1, stal se československým mistrem a juniorka skončila v celostátní lize druhá, není jen úspěchem první FK Příbram, ale je to především úspěchem taky města Příbramy a celého středočeského kraje, takže jsme se rozhodli, že ocenění a medaile si za účasti rodičů převezmou naši hráči tady, za účasti sponzorů a jiných lidí, kteří nám pomáhali. Za mě osobně je to obrovský úspěch a jsem nadšený, že něco takového se nám povedlo. Byť to nebylo vůbec jednoduché a v 7. kole jsme měli trenéra, potom jsme měli 2 body u Ačka. Překopala se tím celá naše akademie, kterou jsme se snažili v českých podmínkách prorazit jako první. No a nějakým způsobem to úsilí, které jsme do toho vložili a všechna ta energie se revanžovala. Získali jsme tituly, ocenění, správná umístění, škoda těch pohárů, ale i 5. místo se počítá. Já samozřejmě za Středočeský kraj gratuluju, protože jsou to úspěchy veliké. Jsme rádi, že Středočeský kraj mohl přispět částkou do sportovního centra mládeže i do akademie vlastně částkou finanční a doufám, že se bude dařit i nadále a ta podpora ze Středočeského kraje bude fungovat dále. Přiznám se, že na Ačko chodím pravidelně, na juniorku jsem se ještě nedostal, ale určitě se nechám ujít jejich zápasy ve zemistu. Která z těch medailí je pro tebe cennější? Tak určitě je tato z té dorostenecké ligy, protože hrál jsem skoro všechny zápasy a víc jsem se podílal na tom vítězství a za druhý je to zlato. Je tam dobrá parta, trenér, samozřejmě vedení, klub pro nás udělal všechno, jezdili jsme na soustředění. Ten rok byl prostě celý úžasný a kluci se nám prostě zaslouží takovouhle tu slávu okolo sebe, kterou ikon mají, ale ještě si pořád neuvědomuji, čeho vlastně dosáhli historicky vlastně. Vždycky se říká, že by ten příští rok měl být lepší. Asi těžko bude moc být lepší, protože jsme vyhráli, dá se říct, všechno, ale v tom příští sezóně máme vlastně tu ligu mistrů, takže je tam vlastně o soutěž víc a samozřejmě ambice máme asi ty nejvyšší, poněvadž nám 3/4 toho kádru zůstalo. Během slavnostního večera podepsal smlouvu generální partner klubu Energon v čele s Honzou Věškem. To snad 4. rokem, kdy prodlužujeme smlouvu a vlastně, co jsem poznal kolektiv kolem toho fotbalu, tak si myslím, že to dělají skvěle a jak jsem říkal i při tom rozhovoru s Petrem, tak jsem rád, že jsem i součástí toho týmu a baví mě to takhle vlastně pomáhat fotbalu. Já si myslím, že je to práce, jak jsem říkal, celého týmu, celého realizačního týmu od zhora až dolů na všech úrovních. A myslím si, že je to doopravdy trošičku je rarita na to, jak to město je malý, jaký je malý rozpočet. A trošičku jsem zaražený, že co se týká příbramské radnice a podpory fotbalu, tak vlastně šla poměrně dolů, možná že na polovinu, myslím. Dneska je vidět, že ten sport je na tom špatně, protože nechce dávat stát, nechtějí dávat města, nechtějí dávat i jiné instituce a pak je to závisí na těch sponzorech, jako je firma Energon a jiných. Já si myslím obecně, že je to velice špatný pohled, protože my jsme v Příbrami třeba v rámci prevence kriminality a jiných záslužných akcí ukázali to, že ty sportovci nám můžou nám pomáhat v různých společenských oblastech a pokud přestaneme nebo nebudeme dostatečně podporovat tyto aktivity, tak si myslím, že časem to se to odrazí. Musíme dávat peníze nejenom do vzdělání, do školství, do kultury, ale i do sportu. To si myslím, že je zásada správného dobrého hospodáře.